Jo, tadyhle jde vidět krásně, jak to čistí ty pory té kůže, nebo jak bych to nazval, jo. Ježiši, tu hezký pejsek, tohleto, no. Čus párci, já vás vítám u novýho videa. V dnešním videu se budeme věnovat nějaký jako takový, no, nahlédnete mi pod pokličku, co a jak já dělám, protože jste mi hodně psali, jestli bych nemohl udělat video o tom, jak vyčistit třeba látkový sedačky a třeba polokůži, kůži a podobně. Takže jsem si říkal, že bychom mohli něco takového udělat, díl po díle třeba občas. Teď tady mám sedačky, které jsou vlastně ideální na to si to ukázat, co a jak já teda jako udělám, nemám s tím problém vám to ukázat, doporučit vám třeba nějaký tipy, triky a takhle. Teď jsem se zadechal, protože samozřejmě já už jsem to tady natáčel ten úvod a neměl jsem zaplý mikrofon, no. To se stává, ale hele. Já jsem to dost teda zkrouhnul, co se týká příslušenství, jo. Protože ono, když máte dobrý čistič, tak toho nepotřebujete tolik. Budeme k tomu potřebovat teda samozřejmě tady tepovačku, vrtačku s kartáčema, čistič jako takovej a roztřikovač, do kterého si to namícháme. To tady mám vlastně k tomu jednu takovou věc. O, nejdřív se kouknem tady na toho nádherného pejska, ježiši. Hele, protože to k tomu patří samozřejmě, jo. Kdo máte pejska, tak budete mít špinavý sedačky, to tak prostě, hele. Já nevím, co ona tohle to dělá, to je prostě šílenec ten pes, jo. Ona si prostě tohle to jede, no. Takhle ji začnete škrábat na těch zádech a skoro na zadku a ona začne střílet takhle prostě nohama. Víte, že jo? A už je tady, ježiši. No jo. No hele, budeme se teda věnovat teda těm sedačkám. Ať to není tady zase s Boďou celý, hele, tuč, pojď, ne, už nebude střílet, no, nebude mít trápit, on se jí to nejspíš líbí, já nevím, je taková namrouzka. Já si myslím, že ona si lokla prostě plodový vody nebo něco takového. Je prostě taková zvláštní, takže, no hele, takže, tepovačka, jakákoliv, nemusí být takováhle velká, ale jakákoliv tepovačka, do toho si dávám čistě vlažnou vodu, čistou bez žádného prostředku a podobně. Jenom to z toho vlastně tahám. Potom skvělý pomocník, všechno tohle, co se týká kochů, budete mít u mě na e-shopu danhanouš.cz a tohle, Interior Scrubber se to jmenuje, vynikající pomocník, hele. Má to takhle dvě strany, je to taková houba čistící, což je skvělý právě třeba na tu kůži, i na ten textil, a nebo na interiérový plasty. Dá se to vypláchnout, takže to můžete použít několikrát. Poměrce na výkon, naprosto skvělá věc. Doporučuji každému prostě tohleto jako mít. Je to fakt skvělý pomocník. Takže si to ukážeme, jak to funguje. Dál teda jsou tady kartáče takovýhle na vrtačku. Samozřejmě mít k tomu vrtačku. Kdo by si chtěl udělat radost, tak samozřejmě funguje uboukavá můj slovový kód. Čau párci, bez diakritiky. A hodí vám to 10% slevu. Potom na ruční práci takovýhle kartáče, tady to je ještě starý, na shopu už jsou nový takovýhle, má tu kančí takový ty štětinky, jo. Takže velká paráda, na ruční práci ideál. Potom čistič jako takovej je od Kochu Polestar. Tohle se dá použít, ten Polestar, na kůži, a zároveň i na textil, jo. Na koberce a podobně. Všechno se to ředí. Ježiši. To ředění je tady napsané. Tohle já to mám vlastně od začátku. A poměr zase cena výkon, co se z toho dá naředit, je něco neskutečného a krásně to funguje. Já si to míchám do těchto rozprašovačů. Já jsem si vyzkoušel několik prostě desítek už těch rozprašovačů. Zůstal jsem a skončil jsem u virťáckých.
protože fungují prostě nejlíp. A třeba tady krásný příklad, tady to byl úplně jeden z těch prvních, ten zase stojí úplně nic, de facto asi 2 kila, nebo kolik to stálo, ale jde to na tom prostě znát. Je to minulý týden tady spadlo a prostě už se s tím můžete rozloučit, jo. Tohleto mi spadlo, ne teda konkrétně tenhle, ale jiný, to byl zase napěňovač, to už mi spadlo několikrát. A ono je to z takového tvrdého, prostě odolného matroše. A nic se tomu nestalo, jo. Takže já doufám, že když vy už uvidíte tohleto video, tak je budu mít na e-shopu dostupný, protože snažím se domluvit s virťákama tohleto, protože tohle je za mě úplně nejlepší rozprašovač a napěňovač, který vůbec jako je. Takže opravdu snažím se tam mít jenom na tom shopu věci, které já používám, které jsou fakt dobrý a které vám doporučím, takže to tam chci mít jako. Nechci tam mít nic jiného, co bych sám nepoužíval a podobně. Takže tohle je můj cíl teďko tam dostat, zprostředkovat vám nějaký prodej, abyste si to mohli rovnou kupovat s těma věcma a podobně. Takže to je vlastně všechno, co já k tomu používám, nic víc k tomu nepotřebuju. Já jsem se opravdu, ale opravdu zadejchal, jako jo, jak jsem předskloněný, no šílený. A ta sedačka teda je z části polokůže a z části textil. Ty textilní části si samozřejmě nastříkáme tím Polestarem. Ještě jsem neřekl u toho Polestaru to, že on je vcelku výjimečný tím, že co se týká kůže, tak není třeba na to dávat žádnej jako ochraňující sílen nebo něco tak. Samozřejmě můžete, ale ono už to obsahuje, co se týká kůže, nějaký vyživující jako schopnosti to v sobě má, jo? Nebo jak bych to popsal. Úplně to nebylo profi, to, co jsem teďko řekl, ale samozřejmě my nejsme profíci, takže ale ten Polestar je všeobecně jako dobrý, co se týká čištění textilu a kůže. Nic jiného nepoužívám na to. Takže tady je to silně jako znečištění. Něco třeba z toho nepůjde, to je taky dost možný, protože v tom autě jezdili zedníci. Takže nevím, co tady všechno je, tohleto, co to je a podobně. Ale tohle z toho s klidem můžu říct, že to z toho vytáhnem, že to nebude žádný problém. Ty sedačky jsou vyhřejvaný a hodně lidí taky se trápí tím, jestli to tomu výhřevu nevadí. Hele, já jsem vždycky čistil takhle sedačky, co měly výhřev. Prohnal jsem to vodou, nechal jsem to vyschnout a pak, až to bylo vyschlý, tak jsem to vrátil do auta, nikdy s tím žádný problém nebyl, že mi nefungoval ten výhřev nebo podobně. Takže v tom jako problém nevidím, když to vyschne pořádně, nebude to jako samozřejmě, když to nenecháte mokrý třeba týden, tak si myslím, že se tomu nic jako nestane. Teďko, jak už je teplo, tak to vyhodím ven a je to za pár hodin jako prosušený a můžu to dát zpátky do auta. Horší je to v té zimě, to chce takový ten vysoušeč, ne, ale ten radiátor takovej tam dát prostě, aby se to jako z toho dostalo. Ta vlhkost a podobně. Takže to je jenom tady lens k tomu a teď se pustíme do samotného čištění. Já to nechám takhle, abyste viděli, co opravdu tady dělám a co nedělám. Takže vemu si ten napěňovač. Na ty napěňovače se to dá tady krásně napsat, co tam máte. Dajte tam dát takový samolepky a podobně. V čem je to skvělý, tak že tady máte napsaný i to ředění. Takže já si tohle míchám 1:10. Naprosto mi to stačí, když potřebuji fakt jako špínu z toho sundat, tak si to namícháme jako v menším poměru a nikdy s tím problém nebyl, takže já to tady vykropím celý. Nechám to chvilku působit. No to hezky voní, samozřejmě ta vůně je jako pro x lidí jako jiná, různá, takže někomu to třeba nemusí vonit, ale myslím si, že s tím jako problém žádnej není, nebude a ten čistič je fakt jako jeden z nejlepších, ne-li nejlepší, co já jsem vlastně jako kdy měl. Ten interior scrubber je dobrý v tom, že vy si ho vemete, namočíte to a tu kůži, která je, jo, takhle mi to furt padá, takhle se mi vlastně zlomil tamhle ten starý a vy si to takhle vemete a to jde vidět snad jako, jak to čistí, úplně nádherně. Nenadřete se s tím.
na úplně krásná práce, jako. To je úplná paráda, tohle to načištění, nechápu, jak jsem bez toho mohl být. Dej se vzít takhle i ty sedačky, ale to já vemu, jenom to do toho zapracuju a pak to vemu tím kartáčem, aby se to opravdu dostalo všude. Samozřejmě předtím, než to začnete čistit, je důležitý to mít vysátý, to jsem nezmínil, ale to už jsem dělal, takže to si myslím, že je víceméně jasný. Takže já tady vydrbu ty boky takhle. Krásně to pouští prostě, jo. No jak to má takový ty štětinky, tak se to krásně dostane do té kůže a jde to z toho tisíckrát líp, než kdybyste to tady šudlali čímkoliv jiným. Tak. Ještě to vykropím. Teď nastoupí kartáč. Oni jsou dva, jo. Jeden je jemnej. Ten třeba používám na koberec Poršáka, protože ten má takovýho toho retrievera, toho náchylného, že tamhle tím bych to vyčesal, ale tady jen u té látky tohle není žádný problém. Důležitý ještě říct, abyste nešli tímhle s tím hrubým kartáčem na tu kůži, můžete ji poškodit úplně jednoduše, takže pozor na to. No a teď si vemu tepováč a začnu. Nahrubo máme hotovo a teď to zopaknu ještě jednou, takže vemu rozprašováč, namrskám to tam, ten čistič, vemu zase vrtačku s tím kartáčem, přejedu to, vytáhnu to z toho čistou vodou, vlažnou a pokračuju na opěradlo. Já si ho sklopím dolů, mělo by se to dělat v obráceně, aby vám to nekapalo tady dolů a tím, že si ho sklopíme, tak není třeba. A vrhneme se na zadní lavici, kde je takový větší flek, takže si ukážem ten větší flek, jestli to půjde s tím pryč nebo ne. Jsem na to sám zvědavej. Otru si suchým mikrovláknem takhle ten zbytek toho a ještě jednou si vemu ten scrubber, jak jsem z kopce, tak to tady na to. A pomalu tady ještě vemu jednou tu kůži. Hele, nevím, jestli je tohle správný postup, ale takhle postupuju já vždycky a osvědčilo se mi to. Takže parádní, ještě to chvilku nechám, potom setřu to klasicky čistým mikrovláknem a ještě jednou to vemu vlastně tím tepovačem, že to z toho vytáhnu a už na to nestříkám tu vodu, aby to bylo fakt jako vytažený ten bordel z toho úplně do maxima. A co nejvíc suchý to bylo, proto aby to co nejvíc jako rychlejš vyschlo. Takhle jsem to chtěl říct. Jo, tadyhle jde vidět krásně, jak to čistí ty pory té kůže, nebo jak bych to nazval, jo. Jak to v tom je zažraný. To bude krásně čistý. Vždycky je dobrý u toho interiéru, když to chcete mít pořádně, tak si ty sedačky vyndat. Protože když je to v autě, tak samozřejmě tady jak je tunel, tak vy se tam nikdy nedostanete. Takže když je to vyndaný, jde to krásně vyčistit, takhle můžete si s tím různě polohovat, dát si to třeba na stůl, dělá se to líp, než takhle na zemi. Já tady volný stůl teda nemám, takže to dělám takhle. Jo, jde na té kůži krásně cítit, jak už není taková jako kluská, že je prostě čistá, já nevím, jak to popsat, jo, ale prostě cítíte na tom, že je čistá, že je vyčištěná. Stejně takový ulepený. Tadyhle to bude takový zajímavější příběh, protože tady je jako flek, nevím, co to je, tak snad to půjde dolů.
Jinak ty velké plochy tady jsou v pohodě, nejsou poškození, tohle fakt v hezkém stavu jako. A uvidíme, co je tohle to černý, snad to není žádný lepidlo nebo něco takovýho. To by byl docela problém. Takže to vykropíme. Necháme to chvilku působit, pak na to vlítnem vrtačkou a uvidíme, co to udělá. Jestli to půjde dolů, nepůjde dolů, těžko říct, protože opravdu nevím, co to je. No, tak to nevím, člověče, jestli to půjde. A zkusím ještě jednu věc, já ho tam zkusím nalejt do toho skraberu nenaředěnej, jo. Uvidíme, co to udělá. Zapracujeme to do toho. Tohle fakt je nějaký, jako nějaký tmel nebo něco takovýho, jako. Je to dost špinavý už. No, je to asi lepší, ale 100% to nezmizelo, jako. Ještě by to chtěl asi jako něčím vzít, jako vyloženě, fakt je to nějaký lepidlo, jako je to lepší, než to bylo. Tady to skoro zmizelo, ale tohle už je moc, no, sakryš. Nerad něco nechávám jako nedodělaný, nebo podobně. Ale teď jsem tady na tom cvičil 10 minut ještě, zkoušel jsem co a jak. A tohle je maximum asi, jako co, prostě tady je to fakt jako už hodně. Ještě to zkusím, ještě mi to nedá. Tohle je maximum, jako co jde, no. Jako, líp si myslím, že už to nepůjde, tohle už je fakt jako úplně vyčištěný. Že to víc už nepůjde, no. Bohužel jako zmizelo toho dost, bylo to podstatně větší, co jsem teď koukal na fotku. Tý látky, jak se to zažere do těch vláken, tak je to dost špatný, nebo jestli je to nějaký šmír, něco. No, kdybyste tady hodili cokoliv z auta, kus vejpůku špinavýho od toho šmíru, tak to taky už jako horko těžko něčím vyčistíte, takže no, 100% úplně spokojený nejsem s tím výsledkem, ale ono by to fakt už asi nešlo. Na to, jak to vypadalo, je to pěkný, ten čistič je opravdu jako skvělej. Tadyhle na té části toho zadního sedáku jsou takový ty basic jako skvrny. Tady prostě něco káplo, někomu něco upadlo, tady možná je něco jako jinačího, nevím, to je nějaký světlý, možná jsem na to neměl šáhat, nevím. Takže zase stejný postup, myslím si, že tohle z toho zmizí, to by neměl být žádný problém. Stejná story, vykropíme to, necháme to chvilku působit, ať se to tam sákne do toho, ať to pracuje. Dám kůži tady. Fleky jako zmizely, ty, co tady byly, tak to je zmizený. Zmizený, no. Prostě jsou fuč. Takový rychlej tip and trick, jak na čištění sedaček. Není to za mě nic těžkýho. No a jak jsem říkal, vůbec nemám s tím problém vám ukázat třeba jak na opravu té kůže, která je takhle
jakoby vypraskaná a podobně, aby to vypadalo furt jako stejně, bohužel se na to koukne tady, no to, to je jasný, no jo, zčekni to, je to dobrý, jo, je to dobrý. Je ti zima nebo co? Tak já nevím, Bedřichu, co? No, takže máme hotovo, no a všechno to, co jsem tady teda používal, co se týká té chemie, kochemie, tak to máte na e-shopu, Boďa doporučuje, to je jasný. No a máte tam i tadyhle ty scrub pady. Skvělá věc, skvělý pomocník tadyhle na to. A to by bylo všechno pro tohle video, takže mějte se hezky, těším se na vás příště a dejte mi vědět dolů do komentářů, jestli by vás to zajímalo. Takže čus. Nazdar. No.